No a následující reportáž, kterou uvidíte, kterou si připomeneme událost, která se stala před 2 lety, předznamená náš dnešní rozhovor. Velehrad hostil už 13. celostátní setkání vysokoškoláků. Akce se koná jednou za 2 roky za účasti zhruba 400 studentů. Na významném poutním místě jim nabízí možnost setkávat se s věřícími vrstevníky, ale také se zamýšlet nad různými otázkami. Téma letošního studentského Velehradu je prostě žít, kdy se snažíme hledat způsoby, jak žít prostě, žít evangelium v dnešním světě. Přijíždím z Vysočiny a rozhodla jsem se přijet, protože jsem tady byla už před 2 lety a bylo to moc fajn. No, oslovila mě jedna kamarádka, jestli bych tady nešel dělat animátora, tak jsem na to po delším rozhodování kývil a tak jsem teď tady. Líbí se mi to moc, protože už jenom to, že tady jsme fakt sami ti vysokoškoláci nebo trochu starší, tak to je krásné, že nás to spojuje ten Bůh a je to fajn. Vítám. A nejsou to všichni. Přednášky se týkají toho, jak žít v těch oblastech, ve kterých se pohybujeme, v rodině, v práci, jak žít právě podle evangelia, jak směřovat Božímu království. Mezi přednášejícími byl Tomáš Halík, Karel Satoria, Michal Umlauf, Roman Češka nebo spisovatelka Hana Pinknerová a další. Zbytku noci, nelékej se, jsem při tobě bez. Kromě přednášek mohli účastníci navštívit také workshopy, například improvizační nebo workshop pro ministranty, ale také si zahrát nějaké sporty nebo se zúčastnit koncertů. V rámci duchovního programu byla nabídka modliteb, každý den mše svatá a vlastně si každý účastník tak trochu ten program svůj mohl sestavit, takže navštívit baziliku určitě mohl také. Tak to byla reportáž, kterou televize Noé natočila před 2 lety na Velehradě. No a už za 2 dny ve čtvrtek 19. dubna začíná na Velehradě letošní ročník studentského Velehradu. A proto jsem si do studia pozval 2 zástupce organizátorů této výborné akce, pana Tomáše Lampartera a slečnu Marii Novákovou. Vítejte ve studiu. Děkujeme, dobrý den. Děkujeme. Vy jste přijeli rovnou z Velehradu sem do studia televize Noé v Ostravě. Zeptám se vás, co se teď na Velehradu děje. Tak od včerejšího večera jsme se už jako organizační tým začali sjíždět na Velehrad, aby jsme tam začali připravovat samozřejmě setkání, jak jste řekl, které začíná ve čtvrtek. Takže máme hodně práce. Například teď propagace si vyrábí svůj štáb, aby mohla postovat spousta příspěvků na naše sociální sítě. Takže se staví, připravují se různé informační tabule, další takové záležitosti, které jsou k tomu samozřejmě potřeba. Zeptám se vůbec základní otázka, komu je studentský Velehrad určen? Tak studentský Velehrad je určen vysokoškolským studentům a samozřejmě i absolventům. Máme dolní hranici 18 let a tu horní tak specifikovanou úplně nemáme, protože si myslíme, že na studentský Velehrad může jet ten, kdo se cítí studentem. Samozřejmě jsme rádi, když tam přijedou převážně vysokoškoláci, jak se to už od názvu vypovídá, aby si tam rozuměli, protože probíhají na studentském Velehradu potom v rámci programu, k kterému se ještě určitě dostaneme, diskuzní skupinky, tak jsme rádi, když najdou společnou řeč a právě to je nejlepší u stejných vrstevníků vysokoškoláků. Určitě, když jsem projížděl vlastně vaše internetové stránky, tak jsem zjistil, že v podstatě registrace je uzavřena. To znamená, když by někdo chtěl přijet, tak asi možná má tak trošičku smůlu, co se týče toho kompletního servisu, ale asi je o tu akci velký zájem, je to tak? Tak pro letošek jsme zaznamenali největší zájem, to musíme být velmi rádi, za to jsme rádi. Ale vzhledem k ubytovacím kapacitám na Velehradě, které nejsou příliš velké, jak na ostatních setkání, tomu třeba bývá zvykem, tak nemůžeme přijmout už další účastníky na celou dobu setkání. Ale neznamená to, že by nemohl někdo přijet, jak jste řekl, ale máme nabídce jednodenní registraci, to znamená, že člověk může přijet na jednodenní program celý den a na místě se stačí registrovat. Výborně, k tomu se určitě ještě dostaneme. Nicméně, pojďme teď do historie. Kdy vlastně studentský Velehrad vznikl, jak vlastně funguje? Tak studentský Velehrad vznikl v 90. letech
Myšlenka byla taková, že se konala pouť na Velehradě, kde putovali studenti ze 4 světových stran a tam se setkali a vyvrcholili to slavnostní mší svatou. A nakonec se studentský Velehrad koncipoval do toho, jak probíhá dneska, že je to několikadenní setkání studentů a je to zaměřeno hlavně na program. Ale i tak se poutě neopomíjejí a i tento rok je pouť sice krátka, 22 kilometrů, ale je tam. Tak 22 kilometrů na mě jako starší člověka už není zase tak krátká pouť. Ale jednodenní. Ale je takhle jednodenní, takže se dá bez problému absolvovat. Ano. Ano. I ten vlastně, kdo přijede jakoby na poslední chvíli nebo přijede jenom na jeden den konkrétní. Taky. Kromě té celodenní poutě těch 22 kilometrů, jak jste řekl, není pro někoho málo nebo pro někoho, kdo nemůže absolvovat tak dlouhou trasu. Časových důvodů nebo jakýchkoliv zdravotních, tak máme k navíce kratší trasu ze Starého Města, kam se dá dopravit vlakem nejlépe a potom pěšky na Velehrad dojít po té krásné cyklostezce. Je tam nádherně, přesně tak. A tam budou různá zastavení na zamýšlení pro účastníky. Kolem rybníčku a pěkně k bazilice. Ano, takže krásná místa na rozjímání. Skvěle. Zeptám se vás jakožto organizátorů. Jak dlouho se vlastně taková akce připravuje? Kolik lidí je do toho zataženo? Jak je to náročné vlastně organizačně? Tak celkový náš tým tady spolu s moderátorkou, moderátorem čítá 23 lidí v současné době. Ten jsme sestavili zhruba před rokem a víceméně to bylo zvykem ještě dřív, takže my jsme teďka se snažili to urychlit a během roku, což jako není krátká doba, ale vzhledem k takové velikosti akce si to žádá ve volném čase. Nemáme tolik času, takže rok dopředu asi. No a když už tedy jste se rozhodli to zorganizovat, připravovali jste to rok, tak teď vlastně ta samotná finální fáze, kdy jste přijeli na Velehrad, ta trvá teda ty 2 dny, než to dáte jako dohromady těsně před tím spuštěním akce? Přesně tak, trvá to zhruba ty 2 dny, ale není... Což je poměrně obdivuhodné pro tolik lidí. Ano, ano, právě jsem chtěl říct, ale není to o tom, že bychom tady stavili kostel, pódia nebo nevím, auditoria nějaká, to využívám právě zázemí na Velehradě, kde to je naštěstí pro nás vybaveno bohatě v tomto smyslu, takže my vozíme jenom nezbytné vybavení, jedna dodávka včera přijela a do té jsme dali všechno naštěstí. A rozhodně musí působit i Duch Svatý, aby se to všechno podařilo. Tak to bez sporů samozřejmě, ale... Je to tak teda, že vy jste zmínil, že už je teda registrace uzavřena, ten, kdo chce přijet na jeden den, může. Jak se může přihlásit? Má přijet teda rovnou na místo, pokud má o to zájem, anebo se má nějak hlásit přes vaše internetové stránky, co má udělat? Není už potřeba se zdržovat žádným vypisováním nikde, ničeho. Stačí právě jenom přijet na místo a na Stojanově se jít zaregistrovat na naší hlavní recepci. V poutním domě, takže určitě tam bude velký nápis, nikdo se nestratí. Určitě. Vy jste vybrali takové hezké heslo Je to na tobě pro letošní ročník. Co vás k tomu vedlo? No, Je to na tobě má evokovat myšlenku odpovědnosti, kterou se zvlášť mladý člověk potýká každý den, jak bude jeho život směřovat nadále a proto ve spoustě přednášek a workshopů se na tohle téma chceme zaměřit. Protože nejenom, že se rozhodujeme, ale stále nad tím přemýšlíme a odpovědnost je každodenním tématem. Už jenom to, že člověk ráno stane a měl by si třeba vyčistit zuby, tak úplně taková primitivní odpovědnost. Ale potom jsou tady i další, jestli například manželský život nebo řeholní, nebo jaké zvolit zaměstnání a podobně. Jsem tedy mladý člověk. Přijedu na Velehrad. Co mě čeká? Jaká je vlastně náplň toho dne studentského Velehradu? Tak určitě, pokud přijedete, tak to už netrvá celý den, ale samotná cesta něco zabere a ve čtvrtek, jak jsme si říkali, že začínáme 19., tak nezačínáme někdy brzo ráno, ale naopak se začíná až večer, protože většina studentů, vysokoškoláků, pro které to je určeno, ještě má školu. Takže začínáme večerním mši svatou, oficiální program, ano. Která bude v 7 hodin a bude ji celebrovat otec biskup Martin David. To je náš tady soused. Tady, takže my bychom... Nepopletli jste, to je to výborné. My jsme moc rádi, protože nejsme místní úplně, takže jsme to se zaměřovali na to jméno. Snažili. A doprovázet to budou různé scholy vždycky, ty myše jednotlivé, myše bude každý den vždycky s různými biskupy nebo otci celebrujícími a první scholou, která to bude doprovázet, bude schola katolické akademického klubu Salaš, který je vlastně v Hradci Králové. Ano. Když jsem se díval na váš program, tak jsem zjistil, že v nabídce, a my jsme to viděli i v té reportáži, je spousta zajímavých přednášek. Koho jste pro tento rok pozvali?
Pro tento rok jsme pozvali, dalo by se říct, už tradičního hosta studentského Velehradu, a to je Tomáš Halík. Dále Vojtěch Kodet, Marek Orkovácha a potom i jména, která nejsou tak obvyklá na těchto akcích. Například Veronika Kašáková nebo herečka Magda Vašáriová, Andrea Růžičková, pardon, a potom sestra... Sestra Stráníková, Barátová a mnohé další tváře. No, mnohé tyto tváře znají diváci, naši diváci také z vysílání televize, takže vědí, o koho se jedná. No a ten doprovodný program je tam samozřejmě tvořen i různými koncerty, chvál, různými vystoupeními. Kdo pro tento rok obohatí studentský Velehrad? Tak v rámci hudebních koncertů to budou chvály, v pátek máme chvály, jak jste již řekl, a to bude kapela Timothy, což je chválová kapela, jedna z největších na Slovensku, která založila na Slovensku největší festival Campfest, kterého se každý rok zúčastní několik tisícovek lidí, takže za to jsme velmi rádi, že přijala naše pozvání. A doprovodí nejméně, bych řekl, zvučná, ale jméno ještě není tak slavné, Dominika Gurbalová, která je taky chválová zpěvačka gospelová ze Slovenska. Teprve bych řekl začínající, ale velmi, velmi krásná, úspěšná tvorba. No a tu krásnou, úspěšnou zpěvačku si teď můžeme pustit, milí diváci. Tady je klip Dominiky Gurbalové. Pokračujeme v rozhovoru se zástupci organizátorů studentského Velehradu Tomášem Lamparterem a Marií Novákovou. My jsme teď slyšeli Dominiku Gurbalovou, ale kromě ní jste říkali, že ještě jsou k dispozici i další kapely, které budou na studentském Velehradu. Představte je. Přesně tak, takže chválové kapely jsme představili, ty budou v pátek večer a pro sobotní večer jsme přichystali více světské kapely a to bude Divine Attraction, což je takové americké duo z Kalifornie.
které se však teďka přestěhovalo do Ostravy. Myslím, že už o něm určitě diváci na televizi Noé museli slyšet v rámci například festivalu United. Byli na Unitedu, ano, vysílali jsme jejich vystoupení. Takže ty jsme pozvali, ty naše pozvání přijali, což jsme velmi rádi. A pak vystoupí ještě například Michal Horák, což je zase na druhou stranu takový začínající zpěvák, mladý, který... Pro mě nové jméno, odkud je? On je z Hradce Králové, myslím. Nechtěl bych nic říct špatně, ale z Hradce Králové. A je takový začínající zpěvák, viděli jsme ho s Maruškou jednou na koncertě a moc nás zaujal. Moc se nám líbil. Humor a je to písničkář a několika instrumentalista, takže jeho vystoupení je velice vtipné a moc nám líbilo. Tak určitě se mají studenti na co těšit na studentském Velehradě. Teď bych si s vámi chtěl rád popovídat vůbec o duchovním životě vysokoškoláků jako takovém. Vím, že existuje vysokoškolské katolické hnutí. Pokud nám o něm něco můžete říct, tak nám o něm něco řekněte, prosím. Tak vysokoškolské katolické hnutí existuje, jak jste již řekl, a existují různé organizace, jeho složky. Takže například Vysokoškolské katolické hnutí Česká republika, obecné pro Českou republiku celkově, které vlastně pořádá tuto akci oficiálně, studentský Velehrad. Ano. Jehož jsme součástí organizačního týmu. A pod Vysokoškolské katolické hnutí Česká republika potom spadají ta jednotlivá hnutí, která jsou v jednotlivých městech. Pořád říkám slovo jednotlivá. Takže je to v podstatě rozděleno podle těch jednotlivých vysokých škol, které jsou v různých městech. Takže předpokládám, že Praha má svoje hnutí, Brno a tak dále. Přesně tak to je. Ve třech nejdalších městech jsou tato hnutí nazvána Vysokoškolské katolické hnutí, takže zkrátkou VKH, jak my raději používáme. Takže VKH Brno, Praha, Olomouc, teda v Ostravě Ostrava. A potom jsou další organizace, které se... Jsou partnerské, jsou pod VKHČR, ale nemenují se VKH z různých důvodů, protože třeba oblastní názvy, jak jsem už řekl, Křesťanský akademický klub Salaš, potom v Hradci Králové má například takovýhle název, potom RR49 Zlín a zapomněl jsem ještě něco dodat? Já věřím, že jsou to všechno. Všechno. Ale rozhodně se nebráníme tomu, aby vznikly třeba nějaké nové v Plzni nebo v dalších univerzitních městech. A v současné době se právě těšíme tomu, že přijedou i studenti z Plzně nebo z Pardubic, kde v současné době jako vznikají, jsou v počátcích podobná společenství, řekněme. Výborně. Teď momentálně je období maturit, je období podávání přihlášek na vysoké školy. Mnozí studenti přijdou v říjnu do měst, kde to neznají, kde neznají jednak nikoho, ale také neznají třeba žádné společenství, kde by mohli prožívat nějak víc svůj duchovní život nebo rozvíjet jej. Co pro to můžou udělat nebo jak si můžou zjistit informace o těchto aktivitách? No rozhodně není nic jednoduššího, než zadat do vyhledávače z vysokoškolské společenství a věřím, že internet hodí odkaz například na VKHčko a například v Brně je nejenom VKHčko, ale i jednotlivé kostely mývají vysokoškolské společenství. Ale A studentské mše. Ale myslím si, že největším krokem je jít na studentskou mši a nebát se potom, třeba jsem začala tak, že jsem se přidala do divadelního spolku Dbužguláš, kde se vlastně byla zajetá parta a byli velice otevření, takže bez problémů jsem zapadla. A tak jsem se vlastně dostala do VKHčka. No a když, nebo tak, zeptám se, že vlastně, jestliže v nějakém městě funguje vysokoškolské katolické hnutí, co bývá jeho náplní? Jsou to jenom ty studentské mše svaté nebo pořádáte nějaké společné akce jiného rázu, kde se setkáváte neformálně, kde třeba jdete někam společně na výlet nebo děláte nějakou společnou akci? Určitě. Teďka to vyznělo, nebo tím názvem, my často vyzníváme, jestli potom někdo řekne, že jsme nějaká sekta, nebo to je nějaký kamarádi, kteří jsou strana politická, nebo nějaký kamarádi, kteří se uzavírají. Přesně tak, nechtěl bych, aby to tak vyznělo. No. Takže my se sice nazýváme VKH, Vysokoškolské katolické hnutí, například, my jsme teďka z Brna teda, my dva oba, a v Brně máme největšímu počtu našich příznivců, největšímu společenství. A je to tak, že se scházíte na jednom místě, nebo je to rozděleno třeba do různých kostelů a potom máte nějaké společnosti? Jak jsme řekli, tak v Brně probíhají právě různé studentské mše v různých kostelích, ale přímo pod jakoby VKH Brno například, a VKH Praha to má podobně, Olomouc podobně, probíhají mše většinou pod jezuitským řádem, to znamená, že v kostele
na Nebevzetí Panny Marie u jezuitů takzvaným v kostele v Brně probíhají studentské mše pod VKHčkem, takže, ale neliší se to od žádné jiné mše samozřejmě průběhem. Nejsme ničím sekta nejsme speciální, sekta. Ale jinak nabízíme, jak jste již říkal, kromě studentské mši, teda máme různé aktivity v Brně tím, že máme základnu 2000 třeba členů, tak pořádáme každoroční plesy dva, potom například Koždvín svatojánský, teďka bude v květnu aktuálně po studentském velehradu. Potom bývá sportovní den, různé noční hry. A samozřejmě i duchovní rozměr nesmíme opomenout. Ale duchovní rozměr nesmíme opomenout, ale snažil jsem se nastínit tu další stránku, jak jste říkal, spíš neformální. Ano. Ale potom po duchovní stránce, kromě té mší, máme různé poutě, obnovy. Duchovní obnovy. No, ta cesta mladých lidí k víře bývá různá. U někoho je to taková ta klasická výchova v rodině a někdo si tu cestu musí prošlapat sám nebo vybojovat sám. Jak to bylo u vás třeba? Tak my to máme asi trochu podobné a bohužel až tak nepříliš zajímavý příběh. Moji rodiče jsou oba věřící, takže mě rodina určitě přivedla k víře od malička. Ale každopádně si ten vztah k Bohu, jak jsme si už tady říkali, musí každý člověk vybudovat sám a přijmout tu odpovědnost, což se vracíme k tomu tématu studentského velehradu za svou víru sám za sebe a za to rozhodnutí kráčet s tím Bohem v tom každodenním životě. A o to se snažíme. A k tomu mě pomohlo určitě vysokoškolské katolické hnutí, zvlášť teda v Brně, protože jsem z Brna a studuji tam, tak zapojit se neformálně do těch akcí a prožívat ten život naplno s těmi kamarády a nejenom, že to je není o té víře, ale přitom sdílíme stejné hodnoty. Máte třeba nějakou zkušenost, že právě to, že někdo přišel mezi vás do společenství vysokoškoláků, že tomu právě pomohlo v jeho duchovním životě nebo že ho to úplně nějak proměnilo? No já to mám zrovna sama ze sebou, protože si myslím, že kdybych teď na vysoké škole nebyla součástí něčeho, jako je vysokoškolské katolické hnutí, kdy mi se často stává, že tápu ve víře, ne v samotném pojetí, že věřím v Boha, ale spíš v tom praktikování, ano. Tak v tom je mi VKHčko hodně nápomoc. No. Jako věřím tomu, že bych se mohla hodně odloučit, kdybych právě do něho tak nezapadla. Tomáši, co vám dává vlastně možnost být ve společenství vysokoškoláků? Tak jak už jsem říkal, nebo teďka říkala i Maruška, kromě toho, že člověk se nestratí v té víře, protože kráčí s těma druhýma, který to mají podobně, takže určitě to sdílení prožívání víry a všeho ostatního a prožívání nejenom v kostele, ale i navenek mezi nevěřícími spolužáky a podobně. A co mi to dává, tak určitě zaprvé jsem tam získal teda skvělý kamarády v průběhu a skvělou partu společenství. A díky kterýma se můžeme nejenom sdílet o té víře, ale o těch zkušenostech pracovních a organizačních schopností, protože já jsem se zapojoval do organizace těch akcí, nejenom teďka teda studentského velehradu, samozřejmě, který tady děláme, ale do organizace akcí právě VKH Brno například. Takže to jsou čistě, bych řekl, světské akce neduchovního charakteru, jako je ples a podobně. Věci, které se snažíme, aby se tam združovali ti lidé, ale ne za účelem, že bychom se tam třeba modlili nebo šli do kostela. Poslední shrnutí. Studentský velehrad letošní začíná za 2 dny. Zkuste jednou větou pozvat toho, kdo ještě není rozhodnutý, jestli má nebo nemá na studentský velehrad přijet. Tak určitě můžu říct větu, která doprovází citát naše téma, je to na tobě. Člověk je veliký tím, že pocituje odpovědnost. A i když tu odpovědnost se často snažíme opomíjet a nepřijímat, tak každý z nás má v životě rozhodování, na které jsme narazili na začátku, jako co si dneska vezmu na sebe, nebo proč přijet nebo nepřijet, tak je to na tobě a prostě přijeď, pokud se rozhoduješ, určitě poznáš zajímavé lidi a uslyšíš určitě zajímavá pozbuzující slova. Už jenom to, že Velehrad je nádherným místem. Přesně tak, díky vlastně studentskému Velehradu jsem se osobně já setkal s tímto místem poprvé, i když jsem z Moravy, což je ostuda. Tak moc díky za krásný konec tohoto rozhovoru, díky, že jste vážili cestu tady k nám do studia a vás, milí diváci, nebo vás mladí, milí diváci, kteří nás třeba sledujete, určitě zveme na studentský Velehrad. No a to už se pomalučku blížíme k závěru tohoto odpoledního studia, ale každopádně přes celý den jsme měli možnost soutěžit o tuto zelenou Bibli a také o krásný studentský diář. Mezi tím, co jsme si tady povídali, jsme vylosovali jednoho z vás, který je získá a tou je tentokrát slečna Kateřina Anečka Vítková. Blahopřejeme a děkujeme za to, že nás sledujete a děkujeme za to, že podporujete televizi Noé. No a to je, milí přátelé,
konec dnešního odpoledního studia. Mějte se hezky, přeji vám pěkný zbytek dne. A pro ty, kteří si chtějí připomenout to, co jsme tady celý den prožili, připomínám také já, že ve 21.30 uvidíte sestřih dnešního Živě z Noé.